Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abychom vás jako předsednictvo klubu informovali o tom, že poslanci TOP 09 předložili návrh zákona o působnosti Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky při řízení společností ovládaných státem. My se tím snažíme aspoň částečně naplnit volební program TOP 09, ve kterém si můžete přečíst naše přesvědčení, že by mělo být zřízeno Ministerstvo hospodářství. Jednak proto, že by se tím odstranilo řada duplicit ve správních agendách jednotlivých hospodářských ministerstev, že by se zvýšila efektivita řízení, zlevnila státní správa a zejména by se sjednotila metodika, koordinace a funkce výkonů zakladatele společností ovládaných státem. To jsme měli ve volebním programu a je logické, že opoziční strana nemůže navrhnout zřízení ministerstva hospodářství, neboť přesuny správních agend a odstranění duplicit je věcí vlády. Ale co je logickým prvním krokem a co je možné navrhnout poměrně jednoduchou legislativní úpravou, je sjednocení řízení o něch společností ovládaných státem. Tedy navrhujeme, aby všechny tyto společnosti, což znamená, používám-li termínu společnosti ovládané státem, mám tím na mysli všechny akciové společnosti s majetkovou účastí státu, všechny státní podniky a národní podnik. Ten máme jenom jeden, je to Budvar národní podnik. Takže pověřit funkcí zakladatele i funkcí koordinační a metodickou Ministerstvo průmyslu a obchodu. Slibujeme si o to výrazně vyšší efektivitu a také naprosto jednoznačnou odpovědnost a kompetenci, že ani vláda sama nemá úplně jasno v té jednoznačné odpovědnosti a kompetenci, je zřejmé už z toho, že pro personální změny v těchto podnicích zřídila vládní výbor trojčlenný, kde z každé vládní strany je jedna osoba. Už z toho je zcela jednoznačná ta nejasnost, kdo vlastně za ten výkon odpovídá. Myslíme si, že upřesnit to tímto zákonem je naprosto na místě, naprosto v pořádku a ku prospěchu efektivity výkonu vlastnických práv státu. Já vám děkuji za pozornost. Děkujeme, prosím, za vaše otázky. Pan Kopecký. Pan předseda, já se chtěl zeptat, jestli máme nějaký dohled, nebo se to něco rozdalo, možná kolega společností, kde to znamenalo, který je vlastní stát, je to poměrně významný počet a bohužel je to významný počet, protože existuje celá řada společností, které jsou v likvidaci, jako třeba SPP nebo akciová společnost Prisco nebo podobně, které z nějakých důvodů nemohly doposud ukončit svoji činnost úplně, ale samozřejmě, že se to týká především těch společností, nebo ten zásadní význam to má u těch společností, kde stát má své strategické zájmy, ať už je to otázka energetiky nebo jakákoliv jiná. No, týká se to, když si řekneme ty hlavní společnosti, tak je to nepochybně ČES, společnosti ČEPRO, MERO, u státních podniků je to Povodí, Lesy České republiky, u národního podniku je to prostě ze známých historických důvodů Budvar národní podnik. Jde o to prostě sjednotit to pod jednu odpovědnost a jedno řízení, což je z našeho pohledu ten první logický krok ke vzniku Ministerstva hospodářství. Já jsem tu otázku očekával a je celkem logická, není tomu tak. Přečtete-li si náš program, zjistíte, že to tam máme opravdu napsáno
a nikdo nás jistě nemůže podezírat, že jsme v létě loňského roku před volbami, když jsme ten program formulovali, tak jsme mohli tušit, kdo bude ministr financí a kdo bude ministr průmyslu a obchodu. Jenom k tomu ještě dodám, že za svojí ten odstavec v tom programu vznikl z mé iniciativy. Já za svoji šestiletou praxi ministra financí jsem dospěl k jednoznačnému názoru, že by pro každou vládu, pro každou, bylo velmi prospěšné, kdyby ministr financí měl ve vládě jednoznačného partnera s trochu odlišnými prioritami. Ten partner, tedy ten ministr hospodářství, nebo ten, kdo by sjednocoval vlastně zakladatelská práva všech státních společností, by více akcentoval hospodářský růst a konkurenceschopnost logicky ze svých odpovědností. Ministr financí logicky ze svých povinností více akcentuje rozpočtovou odpovědnost. A ten jednoznačný partner se při současné struktuře vlády tomu ministrovi financí hledá obtížně. Zvlášť, když on sám je zatížen zakladatelskými právy k významným strategickým podnikům. Pokud by to bylo uspořádáno takhle, bylo by to zcela jistě ku prospěchu práce každé vlády a proto jsme to do toho volebního programu napsali. Zdůrazňuji, že ještě před volbami.